Tak krásný den, přátelé, já vás dneska vítám zase u receptového videa. Určitě to poznáváte, protože vidíte, že směřuju tady na potraviny. Dneska budu dělat panenku, to znamená svíčkovou, ale vepřovou, z které jsem minule dělala bifteky, byla to ta panenka německá, kterou jsem vám ukazovala v nákupech potravin z košíku, a já jsem si půlku té panenky schovala, protože byla krásná, tak jsem si říkala, udělám z ní takovou tu ala svíčkovou. Není to klasická, prosím vás, svíčková, která se prošpikovává, peče se dlouhosáhle a tak dále. Já vám právě ukážu takový můj osobní recept na svíčkovou podle mě. Je to strašně jednoduché. No a u toho si samozřejmě jako vždycky popovídáme. Nejprve se pustím, jo, a ještě abych řekla, co teda k tomu budu potřebovat. Mám tady půlku té panenky, která byla skutečně veliká, macatá. Co jsem z Agrojesenice za velmi výhodnou cenu, také se objevilo v nákupech, koupila tady ty svíčkové kostky, takže ty tam budu obojí potřebovat. Je tady cibulka, možná přidám druhou, uvidím podle potřeby. A mám tady ještě zbytek té biomrkve, kterou jsem také kupovala zase na rohlíku, když manžel kvůli onemocnění jeho jsem vařila vývar kuřecí. A koupila jsem krásnou biomrkev a mě tady ještě pár kusů zbylo, ještě mám v lednici něco, uvidíme, jestli přidám. A to všechno já právě takhle šikovně do té svíčkové ala svíčková využiju. Že nebavme se o tom, že to je čistá svíčková, jo? Protože ta samozřejmě ta chce odležet, nakořenit, potom leží, odpočívá to maso, oprošpikovává se a používá se na to hlavně hovězí pravá svíčková. Ale to opravdu v dnešní době, při dnešních cenách, bychom se nedoplatili a byli bychom asi blázni, aby jsme je dávali peníze za takovou svíčkovou. Tak proto já jsem si takhle vymyslela tu svoji, už jsem několikrát tady tu zkrácenou verzi dělala a řeknu vám na rovinu, chtěla jsem původně ukázat recept i z kuřecího. Protože já i tady ten druh omáčky dělám s kuřecím masem, ale pak jsem si vzpomněla, chtěla jsem už kuřeci vytahovat z mraznice včera večer, a pak jsem si vzpomněla, že tady mám ještě zbytek tady té právě libové, moc fajn panenky. Tady ty okraje, co vidíte bílé, tak ty já vůbec neodřezávám. Ono totiž to pustí takovou tu dobrou šťávu, která je potřeba, aby to úplně nebylo suché. Samozřejmě u bifteku jsem okrajovala, jo? To jsme chtěli libové, to jsme chtěli dobré, jo? Ale tady u tohoto je to žádoucí. Jo? To není taková ta blana, jak je právě u té typické hovězí, která samozřejmě je tam na nic, jo? Ale toto je perfektní, jo? To doporučuji tam nechat pro šťávu, pro větší takovou sílu té omáčky a tak dále. A dělám to velice jednoduše, proto říkám zkrácenou verzi. Protože si vemte, že tady máme po 10. dopoledne a já už bych chtěla právě na 12., aby jsme to měli. A klasickou svíčkovou, když dělám, tak to musím dělat celý den. Jo, tu peču celý den, protože to opravdu vyžaduje. Jo, se svíčkovou si musíte hrát, tam není co uspěchat, ale toto právě je jídlo, které můžete na běžný den a tak dále. Použít maso skutečně i kuřecí. Nikde není psáno, že musíte použít jenom maso tady takhle, co mám já, z té panenky. Prostě řeknu vám na rovinu, jakékoliv maso máte doma, tak tam můžete dát. Samozřejmě určitě se doporučuje kvalitní, jo? Ne třeba nějaká stehna a podobně. I tak, myslím si, že by to šlo i z kuřecích třeba stehen, možná i z krutího masa, kdo třeba řešíte ty bílkoviny. Nicméně je to opravdu zkrácený recept a opravdu je tady ta omáčka velice dobrá, protože tam tu chuť udělá zelenina. Ještě bych chtěla podotknout, nezahušťuje se vůbec moukou, ale to nezahušťuju ani svíčkovou. Tak, já tady vyhodím ty slupky a budeme pokračovat dál. Mám tady takový pekáček, který používám běžně na pečení. On už má svoje za sebou, ale je perfektní, že má právě to skleněné víko. Tak ten si nachystám, oloupu si takhle cibulku, omlouvám se, pokud slyšíte hluk, ale v kopáči nám tady dělají už minimálně týden hrozný bordel, dělají ubohé dvě lampy a takový rachot, jak kdyby snad stavěli dálnici, jo? To já nevím, proč tady to tak u nás je, že tady se dělá halo z jedné věci, dělá se všechno moc dlouho, všimla jsem si, že dovezli trestance, kteří to tady vykonávají, ty práce, protože tady máme kousek bohunický kriminál vazební. Takže podle mě je to asi z kriminálu. A ono prostě to jsou neodborní pracovníci, co si budeme povídat. Stát to vyjde levněji, ale jo, že jim dávají pakatel, ale vidíte, zase to trvá. Strašně to trvá, jo, žádná,
nikdo, kdo by jim dával úkoly, žádný stavby vedoucí, jo, a to je problém. Proto se tady u nás ve státě všechno staví dlouho. Aby jsme se vrátili k tomu jídlu. Tady je cibulka. Všimla jsem si, že bohatě stačí pokryjet to dno, takže další už přidávat nebudu. No a teď leda byle nakrájím tu mrkvičku bio. Mezitím jsem si ji samozřejmě očistila mezi hovorem, co jsem povídala. Ta mrkvička může být opravdu na velké kusy, na menší, jak chcete, protože ve finále ty tvary nejsou důležité, protože půjde potom všechno do mixu. Jo. Takže opravdu je úplně zcela jedno, jaké kusy to jsou, ono se to pak stejně všechno rozpeče a v podstatě všechno budu mixovat. Ona ta zelenina právě dodá tu chuť hlavně a hlavně ona ji zahustí tu omáčku, proto nějaká mouka zbytečná, těžká není vůbec třeba. Takže v podstatě ta omáčka je v podstatě lehká, jo, protože se skládá pouze se zeleniny, proto já mám ráda tady ty typy omáček, kde nemusím používat mouku, protože člověku opravdu po tom jídle není těžko a speciálně můj muž, který má dlouhodobé zažívací problémy, ale to je na základě léku, které užívá, tak ten musí si hlídat tady ty věci a třeba tučné věci on moc nemůže. Tak, a aby jsme se vrátili opět. Nasolím, já si tu panenku nasolím, takhle z obou stran. Nic víc s tou panenkou nedělám, jak říkám, tady to bílé je žádoucí pro chuť té omáčky. Jo, takže si nechám trošičku ještě odpočinout. Tak, co si donesu, jsou pyramidky, které mám stabilně koupeny. A jsou to tyto pyramidky. Úžasná věc. Nemusíte lovit potom kuličky v té omáčce z nového koření a tak dále, z pepře. Protože to všechno obsahují ty pyramidky. Je odvítaný, já je kupuju opakovaně. Vidíte, že mám načnuté. Stačí bohatě jedna pyramidka tady pro to množství. Vidíte, že to koření tam všechno je obsaženo. Tu takhle nacpu dolů do té mísy, já si tady s dovolením uklidím, abyste viděli další postup. Tak, tu nacpu do té mísy, potom tam takhle stočím tu panenku, vůbec se toho nemusíme bát. A další věc, kterou provedu, je, že si otevřu tu zeleninu, kterou jsem vám ukazovala na svíčkovou, jo? A tam už je obsažen celer, petržel. Jo, já mám vůbec ráda tady ty zeleninky mražené. Tady ta z agro jesenice je bezvadná. Já jsem z ní několikrát svíčkou nebo jakoukoliv omáčku dělala, nebo i polévku. Vidím, že mě bohatě bude stačit tady ta zelenina. Jo, jak vidíte, opravdu nenáročná příprava, protože to hlavní právě přichází potom v dochucování. Ještě si donesu máslo. Záměrně jsem takhle zvolila ten zjednodušený recept, abych si s vámi mohla popovídat, ale zároveň, abych vás nezatěžovala dlouhosáhlým mluvením. Jo, protože to by potom ten recept trval hodinu a to taky třeba byste nechtěli. Co jsem teď ještě udělala, abyste to třeba neviděli, že takový dosah můj fotoaparát nemá. Napustila jsem vodu do té mísy, ano? Normálně vodu takhle asi po okraj. Jo, protože ta voda vlastně se spojí s tou zeleninou, ono se to vypeče, bude se to mít v čem péct. A na závěr nahoru, tak jak na svíčkovou, takhle dám bohatě másla. Jo. To má svoje opodstatnění, ono nám to zjemní totiž tu chuť té zeleniny a přidá nám to zase na další chuti. Jo. Takže takhle to mám. Pyramidka je dole. Samozřejmě podle potřeby, podle množství se může přidávat těch pyramidek víc. Ale já zatím přidala jednu, protože ona ta mísa, ať se to nezdá, takhle na kameře ona není velká, jo? To je prostě pro nás dva. Ta panenka, jak vidíte, stočeně se tam nádherně vešla. No a tady tu zeleninku použiju na příště anebo na polévku. Ale vidíte, že krásně bohatě to jsem zasypala. Je tam, co má být. Teď to pustím do trouby, dám na 200 stupňů, budu péct hodinu. Potom teplotu snížím, zakryju to samozřejmě ještě víkem. Takhle. Teplotu pak snížím a peču za nějakých 170, 180 další hodinku. Jo, až do změknutí. Panenka sice je hned hotová, ale jde nám i o tu zeleninu, aby se spojily chutě. Až budu mít uděláno, tak se vám určitě přihlásím. I v mezičase třeba, po případě, pokud budu se na to dívat, na tu zeleninu a na to pečení,
S tím, že potom další postup vám řeknu, jo, je to fakt strašně jednoduché, je to taková zrychlená cvičková, kterou lze dělat z jakéhokoliv masa. Takže já se vám přihlásím později. Tak a já se vám hlásím, přátelé, po 2,5 hodinkách. Nakonec jsem to nechala na té vysoké teplotě, 200 stupňů jsem to pekla. Jo, tady to vidíte. Toto je výsledek, už je to hotovo. Maso je krásně na vrchu takové zhnědlé. Špejchala jsem do toho nožíkem, je to krásně uděláno, protože panenka nepotřebuje moc času. Teď vyjmu vlastně tu panenku, dám si ji zvlášť. Vyjmu ten trojúhelníček, tady v podstatě vidím, že to mám. Jo, tady tu pyramidku, všechno sliju do hrnce, rozmixuji a pak začnu ochucovat. Čím začnu ochucovat? Určitě citronem, dám tam cukru trošku, uvidím podle chuti, protože mrkev je také sladká. Trošičku dám tady toho bezlaktózového od Megle. Vyšlehala jsem si šlehačku, aby to bylo, když už svíčková, tak svíčková. A místo brusinek, protože brusinky nemám a já se přiznám, že já většinou, když nemám brusinky, já se omlouvám, se to mě musí zaostřit, tak používám marmeládu, nějakou kvalitní. Tady mám malinovou, tak vždycky kopeček nějaké marmelády. Osvědčilo se mě to, opravdu není třeba mít brusinek, i tak je to dobré, toto není pravá svíčková, toto je falešná, takže můžeme si i dovolit nahradit nějakou ingredienci, právě místo brusinek si dát takhle tu malinovou. Jinak chtěla bych říct, toto jsou výborné výborné marmelády, manžel mě je kdysi koupil od San Dalfour. Ty jsou úžasné, to jsou jedny z nejlepších marmelád a já je prostě používám. Hlavně jsou zbaveny zrníček, takže je můžu konzumovat i já, že maliny jinak mývají agresivní zrníčka. No a ohlásím se vám, až budu mít omáčku rozmixovanou, ochucenou, připravenou a to by bylo v podstatě z toho receptu vše. Opravdu vám ho doporučuju, je to velmi jednoduché, není na tom co pokazit, nemusíte se v podstatě o to starat, když tam nalijete tu vodu pěkně, ono se to krásně peče, ale opravdu mít zakryté. A jenom bych chtěla říct, 2 hodiny to bylo zakryté a 30 minut bez zakrytí. Jo, takže se vám přihlásím za chvilku. Tak přátelé, a toto je omáčka hotová, ochucená, dala jsem tam půlku citronu, trošku cukru, osolila. Podívejte se, jak je hustá a bez jakékoliv příměsi, jišky, mouky, čehokoliv jiného. Je to pouze vše jen ze zeleniny. A určitě doporučuji dát té zeleniny co nejvíce a podle toho množství, které potřebujete. Vždycky se to dá naředit smetanou nebo vývarem. A určitě je ta omáčka velmi lahodná, výborná. Ještě na závěr vám ukážu, jak to vypadá na talíři. Tak přátelé, a tak to vypadá závěrečná připravená svíčková, a la svíčková, panenka a la svíčková. Takhle jsem to připravila pro muže. Vidíte, dala jsem tam i šlehačku vyšlehanou, kterou jsem udělala. Dala jsem tam právě tu malinovou marmeládu, kopeček, dala jsem tam 2 kousky té panenky. A můžeme jíst. A vám doporučuji určitě tento recept vyzkoušet. Já se s vámi už pro toto video určitě rozloučím. Je to čistě receptové video, proto budu ráda, když se mě nějak vyjádříte do komentářů. Popřípadě, pokud vyzkoušíte, když mě napíšete, budu ráda, pokud dáte videu like a pokud se díváte poprvé, samozřejmě budu moc ráda, když dáte odběr mému kanálu. Mějte se všichni moc krásně. Ahoj!